Hana Macíčková-Cahová je jednou z našich nejlepších vědkyň v oboru chemie. Přišla na něco tak úžasného, že za to dostala cenu 500 000 korun pro mladé nadějné vědce od nadačního fondu Neuron. Schválně, jestli dokáže svůj objev vysvětlit i naprostým lajkům. Co konkrétně jste objevil? No, že jedna taková molekula, o které se strašně dlouho vědělo, že tam někde je, a vědělo se o ní, že ji poznávají jiné typy molekul, proteiny. A ta molekula se jmenuje NAD. No a já jsem zjistila, že je součástí RNA. RNA? Co to je RNA? Možná si to můžete představit jako provázek ze čtyř písmeny. A, C, G a U. A máme to v každé buňce a máme ji tam hrozně moc. To, že to takhle vypadá, se ví už strašně dlouho, ale víceméně se to ví z takových dost nepřímých důkazů. A my teď jako chemici začínáme zjišťovat, že to třeba není tak jednoduché, že tam třeba ještě na tom Ačku něco dalšího je nalepeného. Už na bod spadla čepička. Pozor. Čepička? Ty už to někdy viděla pod lupou? To nejde vidět pod lupou. Ne. Kolik lidí vedete? No, teď asi 10 už. Mně přijde, že jste ten jediný člověk nejchytřejší. Ježiš, to je hezký, to není pravda, ale... Vy máte vědu v rodině. Váš otec je chemik. Jak probíhají vaše nedělní obědy? Tak tatínek je chemik, vystudoval anorganickou chemii. Manžel má taky vystudovanou chemii, teda přímo biochemii. A manželův tatínek je taky chemik, organik. Takže když jako děti úplně nevyžadují pozornost, tak samozřejmě vytáhnu, co nového jsme objevili a samozřejmě se o tom bavíme. Máte ráda svoji práci? Strašně moc. To je hezký, když někdo má rád svoji práci. Je pro vás těžké skloubit péči o dvě dcery s tak náročnou kariérou? Já si nemyslím, že je to o cokoliv těžší, než kdybych dělala jakoukoliv jinou práci. A co rádi dělají? Strašně rádi tancují. Já taky! Malují. Já taky. No, vidíte. No, úplně normální holčičky. Kolik jim je? 6 a 3. A taky chtějí být vědkyně? No, ode mě slyší, jak je to super práce, takže to samozřejmě taky říkají, že chtějí být vědkyně, ale myslím, že ještě moc si nedokáží představit, co to obnáší. To jste taková krásná princezna, že děláte vědu. Děkuju. A jaká je podle vás nejpřekvapivější funkce RNA? Ty struktury, které jsme nalezli, mají pravděpodobně nějakou roli v reakci na stres. A podle toho si tam dává nebo se zbavuje tady těch RNA struktur. Můžete nějak pomoct odbourat stres? Zatím to studujeme v bakteriích a tam víme, že ta bakterie, která nějakým způsobem strádá, nemá dostatek živin, takovýchhle struktur má víc. Vzhledem k tomu, že jste říkala, že stres má vliv na buňku, začínáte sama jako osoba věřit třeba víc na psychosomatiku? Já věřím, že psychosomatika je něco, co skutečně existuje a že si spoustu věcí můžeme přivozovat jenom právě tím, jako jak třeba nahlížíme na život. Já jsem myslela, že tomu nerozumí ta buňka. Ta buňka tomu právě rozumí velmi dobře, ale my tomu nerozumíme. Ona každý ten nějaký signál prostě pozná. Tak jako vy víte, když se řekne spát, co máte dělat? Spát. Nespát. Když se řekne jíst. Nejíst. No jo. Z čeho máte takový největší požitek ve vaší práci? Já miluju, když to zacvakne, když můžu říct takové to heureka, když si přečtu prostě 30-40 článků a řeknu si, hele, tohle dává smysl, tohle má smysl zkoumat, pojďme se na to podívat a zjistit, jestli by to fakt takhle mohlo být. A v čem můžou pomoci, co jste objevila? Ty nové věci nám můžou třeba pomoct do budoucna vyvinout nové léky, třeba právě lidem pomoct se stresem nebo řešit i nějaké nemoci. Já jsem si myslela, že tady mluvíme o kostičkách.